Tak na vaší škole působí pod vedením pana učitele Miroslava Vlka také Big Band, který vznikl z původního dixielandového souboru s názvem Dixie, založeného v roce 2007. Dnes má název Fake Band. Možná se ptáte, proč zrovna se takhle jmenuje. To jméno vzniklo proto, že obsazení souboru není úplně tradiční. Má například víc alt saxofonů, než je běžné, místo pozoru si pomáhá lesním rohem a tak podobně. Obsazení souboru tvoří žáci školy, nebo bývalí žáci a i učitelé. Soubor vystupuje většinou na akcích školy, jako jsou třeba koncerty v divadle. To můžeme potvrdit zrovna teď. Ale taky třeba na zahájení plesů. Zpočátku hrál Fake Band jenom orchestrální skladby, ale v současnosti má i zpěvačku a zpěváka. Takže Fake Band a solo Anežka Filousová.